opět vstupujeme do druhého týdne povinného testování ve firmách. Co zatím podle vašeho pohledu odhalilo? Jak silně je naše populace omikronem zasažená? A má tedy vůbec smysl testování v tuto chvíli, když vidíme, že omikron je skutečně tak nakažlivý, že prochází tou populací? Dá se vůbec to šíření zpomalit? Máte přesně pravdu, vy jste trošku nahrála v té otázce už přesně tomu, co já vlastně řeknu, protože samozřejmě čím více testujeme a když testujeme na ten virus, tak samozřejmě ta čísla jsou obrovská. Odhaduje se ministr Válek, dokonce říkal, že klidně očekává tento týden, že bude takových 80 tisíc nakažených za den. To je všechno možné, ale to jsou čísla, která vlastně nic moc neznamenají. Ty média jsou fascinována tím vysokým číslem. Daleko důležitější je, co ty lidi, kteří jsou pozitivně testováni, co vlastně to pro ně znamená. Ve většině případů to jsou bezpříznakoví lidi a teďka to masivní testování ve firmách. To mě připadalo, já jsem se o tom už vyjádřil, že to je trošku takový nešťastný, protože jednak to stojí spoustu peněz, jednak to znevýhodňuje ty firmy, které tomu musí věnovat čas a tak dále. A velmi často to vede k tomu, že jsou tady zavedené ty karantény, když kratší jako 5 dní, ale že většina lidí, bych řekl, která je poslána do karantény, je bezpříznaková, který by mohli normálně pracovat, ale prostě ta ekonomická situace se tímto poškodí, přestože zdravotní situace vůbec nic v tomto smyslu nereprezentuje. Čili přílišné testování, respektive posílání do karantény, je daleko větší škoda, než to, co ten omikron vlastně udělá. A vy už jste tu délku karantén a izolací naťuknul. Ministerstvo zdravotnictví teď přichází s novým návrhem. Lidé, kteří měli pozitivní PCR test na COVID-19, by se nemuseli 30 dnů od jeho provedení testovat. Změna by mohla platit od pondělí 31. ledna. Je to podle vás vhodné? Je to správné? Ne, já odpovím podobným způsobem jako předtím. Já jsem kvitoval, že ta karanténa byla, délka karantény byla snížena ze 14 dní na 5, ale navrhnul jsem, a co kdybychom ji snížili z 5 dní na 0. Čili tady přesně stejným způsobem odpovím. Ano, je fantastické, že lidi, kteří se nakazili a mají teda průkaz o tom, že v uvozovkách nákazou prošli. A nechci říct si nemocí, protože ve spoustě případů lidi měli pozitivní test, třeba PCR, ale možná si párkrát zakašlali, ale nic jim vlastně nebylo, tak je výborné, že se nemusí do toho systému zapojit po 30 dní. Ale co kdybychom to otevřeli prostě další skupině lidí, protože spousta lidí, bereme to jako nachlazení nebo jako chřipku, každý si sám posoudí, v jakém je stavu, jestli se cítí dobře nebo ne. Pokud se necítíte dobře, kašlete, krchláte, zůstaňte doma. Ale pokud je vám dobře, tak proč byste se měli nechávat prostě zavřít doma a ještě vaši rodinní příslušníci, ono se to řetězově šíří, ono to vypadá nevinně, ale ta karanténa klidně může poskytnout 30% naší, po jednu třetinu naší populace, přitom ve velké většině případů těmto lidem nic není.